Takže ahoj, zdraví vás po dlouhé době Miminko a vítejte u dalšího dílu OpenTTR. Minule jsme OpenTTR tu mikrosérii dohráli a dneska tady máme Česko a okolí, Czechland and Neighbor the World. Jak se to čte, je to verze 1.2, můžete si ji stáhnout normálně OpenTTR, což mě ukazovat nebudu, kdyby náhodou, jo. Můžete napsat do komentu a já vám ukážu, kterou jsem si stáhl. Každopádně je tam i lepší, ale momentálně si tu je to takhle jenom na čtvercu a uvidíme. Ještě vám řeknu, co mám dneska v plánu. Trošičku, jelikož jsem z Brna, tak bych chtěl trošičku osídlit to Brno a udělat tady vlakové spojení mezi Brnem, Znojmem, Prahou a tak dále, třeba nějaký rychlík. To dnes ale v plánu úplně nebude. Dneska bude v plánu rozjet si ekonomiku, což tady jsem koukal, že jsou tady nějaké doly na uhlí, což jich je tady docela dost, a hnedka tady pod tím máme elektrárnu Dukovany, což OK, i s městečkem, takže i to městečko bychom mohli rozjet. V tom, co jsem tady koukal, je tady i les a tady je pila. Páně, dneska se vrhneme hlavně na to uhlí a pokud i to, co žere železnou rudu, což tu továrničku. Já nevím, jestli tady vůbec někde je, já se podívám a hned se vám ozvu, když tak. Takže našel jsem i tu továrnu, sice se mi to teď oddalilo, omlouvám se, mám na mínusku pauzování hry a odpauzování, takže občas mi to takhle skočí. Každopádně železnou rudu máme tady a můžeme ji dovážet tady k Vídni, tady je celárna. No nic, tak se na to asi pomalinku vrhneme. Já bych tady, co bych začal, každopádně je teda, budeme vozit to uhlí do Dukovan a budeme to dělat tak, že uděláme nástupiště, klasickou otočku, žádný, aby se to končilo na nástupiště, otočil se vlak a zase jel zpátky. Bude to spíš jenom pro takovou estetiku, než abych hrál jakoby na peníze. Budu se snažit, uvidíme, jak to vyjde. Vrhneme se na to teda. Začínáme v roce 1. ledna 1950, takže tady asi nebudou úplně jasně, tady budou klasické železnice. Ono časem se tam dostaneme, pokud bude mít nějakou sledovanost, dám tady vlaky. No, aha jo, pardon, David postavené hře, to hnedka. Dám tady 5x2, udělám tady dvojitou, kdyby se nám nahoru produkce to rozběhla a potom tady, tady někde v těchto místech, nebo tady. Bych plánoval brněnský hlavní nádraží. Já doufám, že hra moc nekřičí nebo není moc potichu, když tak se sílím. Prosím nějakou zpětnou vazbu dolů do komentu. Víme, ať slyšíte i tu hudbu, nebo jestli je to moc potichu. Tak jo. Jdeme teda stavět. Máme 4 miliony. Není to moc. Ale doufám si říct, že postavíme to tak Dukovan určitě. Tady můžeme postavit další, že jo, tak ono by to, budeme šetřit prachy zatím, takže tady jezdit po jedné koleji, tady uděláme klasickou otočku. Pokud byste se ptali na sety, tak vám je taky potom ukážu, do dalšího dílu času dost, není problém. Takhle propojím teda, potom tady dáme semafory nebo návěstidla, nebo jak se tomu vlastně říká. Cestě na té koleji můžu nachytat další uhelný doly, což je bomba. To budeme muset trošičku jet. Pak to jede, tady v tom roce to je zaděs. Takže každopádně potřebujeme teda nádraží. A nádraží potřebujeme pro elektrárnu, tak ne. To, aby jsme se mohli vidět. Já nevím, jak to pokryje. Budu zapínat i tu mřížku. Teďka vlastně, abych nezasahoval do té silnice, když se to bude rozrůstat, tak aby se to mohlo rozrůstat i nahoru. Dáme takhle. 2x5. Super. A co nejkratší cestou, frére. Semka. Točíme tady ten vlak takhle. Já nevím, teďka to na to ještě spojovat, takže tam nechám místečko. Dáme ty návěstidla, ale je asi klasický. Dokonalé PBS, dokonalé britské.
A nemáme tady vlastně normální semafor. Bych si, protože v té nové verzi, já mám verzi 14.1 a takovej byla zmatenej, ale já si tady ten klasický. A takovýhle. No tak, děláme, já se v těch návisích nevyznám a chci ty semafor. Nevím, předáme ho tak. Zasvítí červeně. Pod netučím, asi jak tam přijede vlak, tak zelená, že může projet. Tady nic momentálně dávat nebudu, to semafory vyřeším posléze. Tady bych chtěl, aby jo, tady má vlastně. Tady dáme teda takhle semafor. Já bych chtěl ten starý semafor. Kdybyste náhodou věděli, tak bych poprosil, aby mě mohli poradit, jak mám dát ty klasické. Já vím, že možná tohle by fungovalo líp, ale já tady si nejsem spokojený, mně stačilo ten jednoduchý semafor na to, aby to jelo tam. No, ale to teďka řešit nebudeme, tady. Ne. Dáme tohleto. Myslím, že tam vleze ten semafor a nevleze. Takže tohle bude trošku, nebude to průž. Vše. Já ho. Svedu tady na tu. Možná jsem to mohl udělat trošičku delší kvůli tomu, že vlastně mě tam ten vlak napět vlezl, tak to je 1, 2, 4. Je, ale on tu je, takže ho musím takhle. To je ideální. A já mu tak. Tady máš semafor. Tak a tady máš, tak jedeš, nabereš uhlí, kudmo budeš moc odjet, ale jenom v tom případě, že tady dostaneš zelenou, tak můžeš vjet na tu kolej. A nebo víte co, já to tady trošku ještě upravím, protože to je celkem fakt o to, aby se mi tady ty vlaky srazily, takže je myčku jakoby. Tak tady se mě spojí tenhleta, tady se mě spojí tenhleta. Já si myslím, že to mám vyřešený jakž na prasáčka trošičku, ale už co byste po mně chtěli, nejsem. Jako jsem hodně zvrhlý v téhle hře, ale ne úplně, jako abych vyřešil, jo, já vím, jde to různýma míčkama a tak dále. To bychom měli, že on vlastně tady to nabere, semka to veze, tady vyhodí a pojede dál, dobrý, takže ještě potřebujeme někam. Já dám asi depo někam semka. Tady šupnu depo. A ten nový vozidla, co tady toho máme, tady toho moc nebude. Budou parní. To je milion. Oh. Jo, protože tohleto. Ton, ano. Polehlivost 80%. Má spolehlivost 89%, ale jede jenom 64% a tohle. Takže koupíme, to je jasný. Máme vagónky na uhlí a máme tam 5. Dáme 5, já doufám, že tady v té verzi je to takový fakt. Plně naložit čímkoliv. Až se plně naložit čímkoliv, to šupneš sem, já ho zkusím vyslat ten vlak, uvidíme, co nám to udělá. Tak vláčku, kolejáčku, kde si? Zkusí, výborně. Tady budou jezdit dva vlaky vlastně. Já doufám, že udělá to, co já chci, protože opravdu s těma semaforama, já nejsem kamarád tady, nebo návěstidlama, nebo já nevím, návěstidlama nejsem kamarád. A chybí mi tady ten klasický návěstidlo i semafor. Tady jsou nějaký, já jim nerozumím, jo, těm návěstidlům. Fakt, tohle po mně nechtějte. Kdyby se náhodou věděli, jak zapnout to starý, že tady bude mít jednoduchý semafor, nebo návěstidlo, pardon, tak šupšem s tím do komentářů. Tohle bychom měli, zbylo nám 221 tisíc, samozřejmě budeme si muset půjčit, budeme muset počkat, až tohle se naplní, odjede semka, tady to vyhodí, to pojede zpátky. Já každopádně, co ještě dělám, velice rád, je to,
náhodou nám vláčky někde potkají, tak jim dělám takhle jakoby dvojtrasu, uděláme mu další, který bude se napojovat v líc vlaků. A nemám prachy, bylo rychlý, jak vždycky, takže si půjčíme jengy. 5 milionů, to nám bude stačit, to bychom tady postavili za pár vláčků. A co já rád dělám je to, že jim řeknu, hele, a ty tady můžeš jenom tudy má. No. A tady po té koleji, nevím jestli obousměrně, těžko říct, ale každopádně tady můžeš jet jenom sem, jo, že tady se vlastně budou vyhýbat. Tady dám trošku víc semaforu, ať náhodou, ať se tady můžou naštosovat a stát jakoby v více řadách. Možná jeho nechám je tudy má a tady mu řeknu jenom takhle, nejrozumější. Podle mě teda. No, každopádně. Tohle bychom měli. Máme první vlak, který vlastně bude nám uhlí 153 uhlí, což je krásný začátek. Já si myslím, že by to možná zvládli dva vlaky v tuto chvíli. Nevím. Uvidíme. To ještě teda bychom mohli zvládnout. Je ten druhý vlak, jak jsem říkal, tady jsou lesy. Tady je sice pila, ale já bych to chtěl mít takový hezky prošpikovaný těma kolejama a tady na sebe navazovali ty koleje. Tak bych to chtěl asi dovést semka. No, to dřevo. To docela daleko. Tenhle ten vyrábí 64 tun, tenhle 120 tun. To je novou kousíček, ale na rok 1950 je to docela dost daleko. Proto si asi počkáme, až nám skončí doba. A postavíme potom nější železnici jako elektriku nebo tak. Vláček asi evidentně dělá to, co já chci. Je velice dobře. V tom případě tady se vrhnu, tady je 50 tun. 99 a tenhle má momentálně ze startu je pro mě nejlepší tady ten celnej důl ze 135 tunama lidí. Já tady uděláme tady dvojku pro jistotu. Nevím jestli, nemám tušení, jestli to je málo nebo moc. Zjistíme až posléze, zase klasicky uděláme tady dvoj. Uděláme točku a tady už ta dvojka spojovat zase v jednu. Možná bych to mohl stáhnout tady takhle. Tady. A nebo taky ne, že jo. Ale to už bych musel řešit tady. V případě já to udělám jednodušeji a natáhnu takhle. Já vím, že skutečně teďka momentálně plýtvám penězma. Ale přijde mi hodnější, ten vlak pojede třeba tady na tu druhou kolej a na tyhle koleje ještě potom využiju na cestujících. A za mě to je přijatelnější. Tady, jak se bude vracet vlastně, tak bude přijíždět na první kolej tady stejně. Tady nebudu, žádnou poštu. Tady je až město. Takže ano, tady bych asi mohl využít tu dopravní smyčku nějakého města, tady třeba ze Znojma do Dukovan, jo. Uvidíme. To je hudba budoucnosti a uvidíme, jak daleko se hlavně dostaneme v tu sérii. Já každopádně tím, že jsem tu kolej nějak tak odříz bokem, tak musím vymyslet, on se tady vlastně jede a tady to kolej. Já budu muset vymyslet, jo. Když přijede i ten osobák, který jde pro ty lidi, tak kam pojede z těch důvodů? Jede tady do Žďáru, nebo dál. Reálně to netrápí. Děláme takovou dvojku, která vlastně je slepá, jo, tu pojede, tady to vypadá fakt blbě. Lépe, znovu a lépe. I lépe nepůjde ten set. Těch grafik je takový. No, tak vláček, kolejáček nám jede, vlaky 750 000 skoro viděla na jeden závoz, což je super, teď jede depa, nevím, co tam chce dělat, ale asi pravit nebo něco.
A já se teďka musím dostat tady kolej, že jo? Tady jsem. Bude to dobí, ale kolej já taky. Vyškova tady přímo vzduchu, třeba vlak. A jediný, co dělat, je mám tady to mostí. Já jsem si to na chviličku pauzil, jenom chtěl něco říct. Inovator. Tak, já jsem tady teda postavil tohleto, ten mostík takhle přesto. A peníze jenom lítají, ale ten most třeba. Já to stáhnu. Samozřejmě, tam je všude. Já to dělám, musí být. Asi nemusí. A ty? Ono je vždycky zajímavý. Tady, že jo, protože... A... Ty semafor... Mě by fakt zajímalo, jak fungují ty semafory. Já se musím na chvíličku podívat. Budeme hnedka stavět dál. Budu vědět, jak to funguje. Vlak jede. OK. Co udělá ten semafor? On zelená nebo... Aha, on k němu přijede a on mu řekne, hele, máš volno, můžeš jet. Takhle, super. Dobře, OK, tak... Dočkáme asi těch jednoduchých, jak budeme... rokama. No, uvidíme. No, co já jsem tady dělal? Jo, já jsem tady dal ty semafory, tak snad jsem je, teda návěstidla, pardon. Jsem je položil všechny dobře, to že tím až ten vlak vyjede, že jo. Tady mě to. Semafor, teda. Měru. Má semafor, že jo. Tady má semafor, kdyby náhodou tady budou ty vlaky. Dobrná Vyšková. Takže já budu tady teďka. Tady budu depo. Podám sem, protože tady na té koleji tady osobky. To máme trošku jednoduchý. Ponovat vlak. No, tak ten a já. Nová a takže máme druhý vlak, který bude obsluhovat naše Dukovany. Bohužel nevozíme jaderný palivo, ale uhelný. OK, nevadí. To mě asi úplně žíly netrhá. Malinku si zajišťujeme infrastrukturu, to, aby to vydělali. No, to vždycky, jak říkám, než začnu vozit cestu, potřebuju i infrastrukturu. Aby mě to šlapalo tak, jak má. Já si myslím, že bych tady možná teoreticky mohl přidat ještě jeden vlak. Tady se mnou bude motat 135 tun uhlí. Nejsem jistý, jestli je dost na dva vlaky, protože když se na to koukám, tak ten jeden odjel, teď zase přijel a nebyl naplněný. Takže to tady zatím nechám. Tady motal jenom ten odjel. Dojede, on se nenaplní celý. Momentálně je pro mě zbytečnost tady přidávat další vlak. Tady zbytečně stály dva vlaky. Máme tady vlastně ten druhý důl, který produkuje úplně stejně. Tady bude stejný scénář. Do té doby, dokud tady nebude přebývat moc uhlí, tak to zatím tam. Tak to je. Máme tady ještě další důl a ten je 90 tunový a ten 135. Mohl bych udělat to samý, že ho tady napojím. Play. I to bude s točením. Ani, že bych ho dal takhle kola, aby posvítil. Už bude horší. Možná. A ne. Hele, tady je ocelárna a České republice. By pro mě bylo asi lepší, než to tahat tady někam k Vídni. Jo, to bylo lepší.
bych... Ještě pojám, kolik to produkuje. A tady mám 144, výborně, a to se mi zrovna hodí. Protože vlastně já bych je takhle objel ty Dukovany. Napích to tady na tu trať a on by odjel se. Takže jo, máme výherce a tady... Tady to bude super. Tu jsem dával trojku. Tam jenom dvojku. Vždyť toho, že takhle hezky blízko u sebe. Tady taky se točí taky jeden uhlí a druhý na tu železnou rudu. Teďka podívám na čas, máme za sebou krásných 20 minutek. Já nevím, jestli jsem dneska říkal, že co máme dneska v plánu. Plánu asi jsem říkal na začátku. Řešení té infrastruktury. A to Brno necháme, až budeme vršit. Ještě jenom tu infrastrukturu. To můžeme vrhnout. A teďka to potřebuji to dostat dolů. Tohle samozřejmě využiju. Ještě další osobní vlaky a nákladní přepravu. To je v pohodě. Dostat sem. Tak. Dráhu už. Výborně. Tady tomu dám ještě semafor, že bacha, hele, jo, tady půjde tlak, já tady... A věstidla semafore, vole. A je drbné, že jo. Svítí to zeleně, takže je to pro mě semafor. No, někdo mě zežere dneska. Na to bude dívat. Tyhle teda všude, ať... Tam jsou. To je prostě, jak jsem říkal, můj zlozvyk. No. Máme 3 miliony, já si myslím, že už bychom mohli ani něco vydělávat, co? 2 miliony 789 tisíc. Rok. Už není tak hrozný. Budu se hlavně vyměnit z té půjčky. Mám na sebe. A to je to nejdůležitější. A věstidla máme. Semka, když ho koupím odsaď. On se tam nedostane, že jo? On by musel přes to. A tu, tam. Aha, jo, no jo. Hobby, no. Teď čemu by mě? Já vím teďka, když v kterém roce přišla elektrika. Jde brzo. To dělat souběžný, kousek udělám. Jsem tam for, že? Návěstidlo for. Pojede nahoru. Jo, tady je. Tady červenou. Kdyby pod něco jelo. Úplně, ale úplně v klidečku. No a já tady narychlo ještě dodělám tuhle tu linku. A potom už se s váma rozloučím, protože už to bude mít zhruba 25 minutek. A já si myslím, že půl hodiny třeba je ideální. TTDčko vždycky toho kolichat, zjistit, jestli vás to vůbec baví. Já dám klonovat lag, jestli vás to vůbec baví. Já mám pokračovat. Open TTD. Každý tím způsobem dohrát tu mapku. A potom hladnou hní, teď já bych tady potřeboval. Jup, odjíždět. Třetí vláček, kolejáček, který tady bude obsadávat tady letu, tady ten uhelný důl a to nejdůležitější. No, takže co jsme dneska provedli, pojďme si to zrekapitulovat. Udělali jsme tady točku v Brně na doli, kde obsluhujeme jeden uhelný důl, tady už se nám zvyšuje produkce, takže příště budeme tady ten druhý vlak. Druhý údelný důl máme tady v Moravském Krumlově. U Dukovaných vlastně. Stavení to radí, já tady potáhnu to a budu zboží, tak se nám to táhne a já. Dobrý, hele, za rok jsme vydělali 4 miliony, takže teoreticky bychom z toho mínusu mohli rychle vypadnout. Vidíme. No a já nad Sázavou. Takže máme 3 úhelný doly a pomalinku se nám začnou sypat penízky. No a tímhle se s vámi rozloučím pro dnešek.
A uvidíme se zase příště u nějaké další hry, jestli to bude Return to the Castle Wolfenstein nebo u toho bus simulátoru, co jsem si koupil na Gogu, nebo zase u nějaké další hry. Mějte se krásně, užívejte života, zatím čus.